Myslíš, že jak jsou úplně stejný jako ty za 300? Ne, právě že nejsou. Nejsou. Že nejsou. Nejsou. Nevidíš rozdíl. Já teda... Já teda vidím ten rozdíl. V té chuti to pořád rozhodně je. Ano, klasika, samozřejmě. Tak nenecháme to přeci tady. V čem je rozdíl? V cornflaky, v levných a v drahých. V čem? Cornflaky. Jo, jasné, to je rozdíl jak svíně. Říká Wolf, který o tom nic neví. Já mám jenom ty levné, takže já jsem nežral drahé. Tak vidíš, tak o tom hlavně zem. Ale ne, tak u kamarádky jsem žral jednou vynikající a chutnala dobře. Ona? To jsem nechtěl. No já taky jsem nechtěl. No. Takže cornflakes mě byly úplně uprdele, že jo, ale to je jedno. To bylo ještě za mladé. To se napodobne se střenky a tak to víš. Ještě za mladé, teď už jsi starý děrek. Přesně, ano. Proto jsi takový senilní hovado, jak jsme říkali dřív. Ty vole, jako řekni, že je normální člověk, začne chrov teda hýkat, jak debil, jako když se směje, to je úplně normální, podle mě. Chrov dřív. Ne, to děláš, protože máš mentální postižení. No a co, tak mám papír, já se to nestydím, jako. Ježišmarja, tak člověk může být retardovaný, tak já na to mám právo. Já ti to neberu. Jako kdybyste radši říkali, ano Sigan, to je mentální postižení největšího kalibru, ty vogo, to prostě ztratit ty vogo plus pracovat, tak to je... To bych řekl... Rasismus, you know, jako. Ne, it's not my friend, it's good for you, to je duty for your country. Tady kill the gypsy and win the fight for the country. Gypsy, vole. Kill gypsy, save a tree. Jako. Kill a gypsy and you can kill a second one for free, you know. Good for you. Kuke, chce někdo kukake? Bukake? Bukake, mně se třeba nelíbí, kamarádka by chtěla zkusit, ale já říkám, na také pičoviny nemám chuť, jako teda rozhodně. Na to nemám čas. Přesně, jako na také hovna. No, máš to nesou hovna, ale co ok. A je fér, to teda skoro jako řekni, že ty bys tam... Tak se jako můžeš si to trošku modifikovat. Do prd. Au, au, au. Teda bych nešeroval, jako to se dá, to bych fakt nešeroval, jako... To je sharing is caring. No to určitě, řekl Rabl Piča, proto nekeruje s nikdy nikým o nic, vole, super. Ale jo, šeroval za kér. Wolfa, pak to všechno na konci sníst. Hej, úplně perfektní. To jsem hledil, že to některé chlastali ty vogo pak hromadí. Sorry, teď jsem tě postřel, vidíš co dělá, teď jsem z toho začal střílet. Ne, ale já nemyslím, ne, já myslím Wolf. OK, ale it's not tasty, ono to je tak na zvracení potom člověk. Jo, už si jako zkusil, no. Samozřejmě ty asi taky hovado, že určitě jo. Já zkoušel zajisté. No my friend, tak ta teda ne jako. No, zrovna ona to vypadá jako. Ale jo, ona je chytrá, ona všecko mi na tomu, to ona ty vogo, ona má všecko ty vogo tady ve skillu, to jo, to neříkám, že ne. Všecko má ve skillu. Ona je ty vogo master level piča. To ne, ochu, to je piča, ona umění už ty vogo, co ona umí, ježišmarja. To je, to ne, to není tak easy, ty ved. To ti říkám, ochu, by si byl schopný u toho zlomit piča nohu, ruku a krk. Jo, mám master level celka masutru, je mě to jasný. Ano, všecko, ještě a umění ty vogo všeckého možného. To je takový hnusný Harry Potter, víš, tak... Take one to, já vím, přitom dělá různý ty. Ježiš, bacha, hoří. Ziara, vle, to nebudu ani komentovat. Piča, proč to auto neaktivuju? Ne, nedělej to, my friend. Proč ne? I want to leave, jako. Já. Ah, you will die anyway, tož co. Sooner or later, my friend, to chceš... Motherfucker! Bacha, někdo tady dělá ohnivý spit a umírám u toho. Wow, cool my friend, you don't shoot him, millions will die, pravda. No, nebíli to! Co ješ, jak tam nikdo není? Ty vole, Charger. You were right. To jsi posral, you know, Ježiši Kriste. Umřel si, Rabo. Ty taky. Ahoj, Ježiši Kriste. Shoot me, millions will die, shoot me. To mě dělá něco. A co já mám dělat? Cheatuj nám healthy. No. Jesus fucking Christ. No, tak to je špatný. Hezký začátek. I'm black man, kill me please. Na chvíl tak nic. Jo, proč nechcípnu černý první? Because the black guy... Protože nejsme rasisti jako, samozřejmě. Přesně, protože Louis have bigger dick and Zobis wants him alive, you know? Dobrý vědět. Myslím, jak si pamatuju, jak jsem viděl Anu už hledat piča v tomto, ne, že prostě ono tam pochcákal piča všecky možná. Pane začal hádzat konfit a začalo to, vole, trubit na trubku, říká ty pičo, to už je konec dneska. Jo jo, dneska jsou hovaděny ty lidi. Nestřímaj! To byla hlouce to svině, you know, jako.
A nejsi ještě ani načtený do hry a už tam po sobě střílíte, vy jste fakt dobrý. Strike na mě chtěl spáchat vraždu normálně. Strike na mě chtěl spáchat sebe vraždu. Dveře, hezký. No, chtěl na tebe spáchat vraždu normálně, to je hrozný. Tak to byl good mod, ty dveře. Akorát na tebe byl zeleninu, ach jo. A tady je něčí molo, retardi. Já mám healthy, ty vůbec spáchat, protože to není kapnulo, mazec. Určitě i ta lednička fa... Epic fail, no, dobře. Nevermind then. Dobré, ne, máš, tady se ubráníme to, že jo? To je takový safe room. To je úplně... To si mám pamatuju, že už jsme tam několikrát zavedli tanka. Děláš si ze mě prdel. Nope, umřeš. Nope, millions will die. Umřeš. Ano, Asterika tam nechte, vy jste fakt asi znamo lidi. Kdo to otvírá lidi do hajzlu? Samo. No to určitě. Wolfe, neotvírej to. Vole, já to neotvírám. Retardí! Rable, neotvírej to! Já si nemůžu pomoct. Já musím na to otvírat. Dobře, dobře, dobře. Všechny se mi tady teďka ubil Juzinkou. To se utvírá fakt samo, nebo co do prděle? Já nevím, proč to furt dělá. To odebírá to neustále, to víš. Přehrává tu animaci, když to neotvírá. To odebírá to neustále. Nope, to samo. Ne, to ne samo. Úplně samo, fully random. Teď nám na kok skočí ten charger. Let's head back up. Ne, ten speedra už je. To je ta speeder, ale OK. Právě. Ne, to je ten speeder. To je ten adversity tap. Speeder? Víč. Taky jdeš pognout. Dobře. O, zlávičko, vzývám, vzývám tě, vzývám tě, tady... Je tady auto shity. Piece of shit, knives. Ty kurvo, kdy si já tě jdu zastřelit. Je tam. Já to nevnesil. You don't shoot him, millions will die. Píča, tam je ten negr skurvený, pryč, utečte. No to třeba můžeš za ní zavřít ty dveře, ha. Nebo na něco můžeš zjistit baterikou. Mají vůbec ty mapy speciály? Já myslím, Ankomony? A tady ne. Tady já myslím, jo. Že jo. Ale neoficiální. Ty neoficiální, jo. Normálně oficiální nemají. Tady je Fed, debilové. Nebo možná jo, ale já ti říkám, kurva. Co já jsem měl neoficiální? Fed! Větši... Kde je Fed? U mě. Kdo to věří v ty vogu, ale co je u tebe ještě? Nebo jo, takhle. Má tam drogy, Usanova Beach. Právě. Kde je? Hledej v té místnosti. Kurva, kdy tady je hovno. To bude možná, protože ho mám v kapse už. Ty skurvy synu. Ty ho tak potřebuješ, ty hajzle. Ty máš dost tým do programování, tak nese. Děkuji. Ty já jsem vykrval se tady. Ten světě přeprogramovat. Víč. Haha, ležu. Klamal jsem. Au, duba bolat. Mhm, to bolo. Fuck me. Shake that ass. No, řekl Rabla, protřepal si milkshaker, jako. Ježíko, to bylo fé, už jenom protože jste řekl, to od někdo jednoho dne udělám. OK, jdeme. Are you fucking joking right now? What in the bloody... Ano, to si nepamatuješ. Fucking hell. Já si pamatuju, že jsme vždycky byli skovaný tady. Přesně. Jo, ale teďka vám nemáš ten plot. Kurva. Jaký plot? Plot. Ten plot, co tam vždycky nemá byl to kolem prostě toho. Příběh, pochop to, Rable. Nemá to žádný plot, nemá to žádný příběh teďka ta mapa. Nemá to plotinko. Ano. You don't shoot him. Mně to teda furt die. Přijde jako fajn místo nás. Furt tu jde dobře se skrejt. Jo, my... Ne, že bychom nesouhlasili, vy to tam všechno vystřelíte a my nemusíme nic dělat. Aha. Teďka se můžu dívat, jak tam střílíte ty zomberty. Který kretén? Strike vás tam pomůže. Který kretén? Já nechci ptát ten gunship tady overpowered jako na mě, sorry, ale fakt ne. Mě gunship. Přesně, to je tak overpowered ve dvojce, to je tak dvojka, tak easy, oproti ní se to je hrozné. Protože if you don't shoot him, tak Leon's will die, you know. Ufa, už drž šubu. To je silnéčka? Ne. Battlefieldu. Strykuj. Dobře, jo, tak moje chyba, já vím, já nic neříkám.
Dablíčko zvedně, nebo nechci akceptovat i nevím. Ale if I shoot you, totally will do so. If you don't revive me, I will accept the inevitability of death, you know. Držu bu. Ten žuk je tady furt někde rajduje. My friend, on se prostě směje, proč mi dělal dabličku v dick, tak on se teďka nemůže posadat smích do teďka. Ty vole, no. Ano, good job, you just killed a fat man, epicky, opravdu. No, I'm a fat man. Ty pepo, parapo. Tupi, I'm gonna blow up. I'm the messersmitter, no. Fuck me. No, škoda, že jsem spadl dolů, já už jsem na svát, kurva. Já taky, my friend, normálně vyprát smích, abych se potom udělal z toho tady smích. Bro, ježišku, on řekl bro. Bro. Už máte bro. Do piče bílý ksik do mě, to je hnusné, má prostě zbělený ksik. Protože jsi rasista? Vidíš to na každém místě, člověk. Ne, on nemá jako bílý ksik, on má zbělený prostě ty ruky. Jak máš prostě černou ty ruky, tak je bělejší ty dlaně, tak on má takto bělejší u mě ksik teďka, nevím proč. Aha. Protože skinoval, no. No ale vidíš, že to funguje, nemá vidíš. On šňupá persi, bílá bělejší. Jo, prádlo čistší. Jak myslíš, jakou sušený kam? FPS Russia, what the fuck. Ježíš, to se ano, já jsem velký zomber, tak kill me please. Já jsem nestřílel po tobě, já jsem střílel prostě normálně ty vole. Ty jsi nestřílel po mě, ale střílel přímo mě jako, to je zajímavý. Právě. Co tam budem dělat s tím? Nevím, běž se zabít. Dobře, já mám autoshot, I can make it, easy. Doufám, že umřeš. Umřel jsi. No, proč jsi mě to řekl, já jsem se lepil. Tady byl defib někde, ne? Nebo jsem mi to vzal? Tady vidíš, se není defibrilátor. Ten nedal defibu ani do té dvojké verze. To proč ti to dal AKčko? Returnal. Já myslím, že jsou jenom strašně málo. Mně to samo chodí doprava. God fucking damn it, mě to samo chodí doprava. Ale já budu tleskat, jo? Samo mě to chodí doprava. Kontroler, Tome, co? Kontroler někde. Prdele. Na stropě a kontroluje tě tam. Au. Já něco pomačkám. Teď mě zabije zomber! A už mi to aspoň nechodí doprava. Zoji v té noni se si tam dělá vzdechy, ty vogabu. Moje, fuck you all. You don't heal yourself, you will die. Umíráš, hrva. Free copy papers, tak to je dobře, že jsi mi nechal tam ty pilule v tom případě. Ještě ty jedni jsou. If you heal up, you will die. Wee. Ty jsi řekl malém povnu. Problém měl by si zahrát Angry Birdy. Okay. Jo, to je dobré, protože před maturitě pak jenom nikdo neudělali ty vůbec málo. Čím to asi bude, my friend? Asi, že jsi měl small dick. Ne, to bude tím, že jako... Dobře, tak když you think so, tak... It's bad. Of course, my friend, because bad is znamená špatná prděl. Co jiného by to znamenalo? Třeba že jsi bad ass, jako že jsi třeba špatná díra. I don't know. Where is everyone? Shoot. I'm on fire, jako, who or no? My friend, chceš kastit rezlý bus? Hnědý? Ne. Musíš kill brown. Wow. Musíš kill brown, barvený, bacha na to. A i s okem je. Kukaj s okem, ty vogo. S kokem? Reloading. S kokem. Nahoře zbyly pilule, Wolfe. To si jako myslíš, že hraju teďka, ale tady se posrá, tady jedím, vole. Tak, kde jste kdo? Nahoře byly pilulky, jo. Tady mám zopět, důležitě je to slovo byly, Wolfe. Kde jsou dobré ty pilulky? Nahoře byli. V kabinetu, co tam byli. Je? Byly! Aha. Rabličko, ty dostaneš, tak potlám mě jedenkrát do demu. Sorry, když jsem odcházel, tak tam byly. Jo, ty jsem nikdy, tak jsem si hnedka pro mě zašel. Ozvěř, já jim nepotřebuji, já bych byl za chvilku. Lidi zavírí ty dveře, máte nějakou černochu, co tapa zavírá, jo? Jo, máme! Máme tam. Kde jste mě všichni utekli, já tady nechci být forever kalousek a kurva umírám, pomoc. Pomoc lidi, no tak, nenechte mi tady umřít. Je tam hundě, zůstaň tam, nepřibližuj se k nám. Někdo tady velký skier s granátometem. Řekl starého odpadu. Ty jsi mu dal ten launcher, jo? Nebo našel další? No já jsem prohodil svůj za... Ten, no chlapek. No, děkuji. Já mám rozbalit teďka, nebo si mi řeknete. Až a hoď to sem, ne, hoď to sem. Proč sem? Wolfe, I kill you, with bare hands.
To znamená, Robin, nechat až na safe room. Když jsem byl kurva daleko jak svině od toho, tak do prdele, když se to tam v první levelu neaktivovalo to auto nedaleko a teďka se aktivovalo. Kdyby Robin třeba to ammo nerozbral brzo. Jo, prdela. Ježiši Kriste, já jsem tak skill. Uznávám. Až to někdo to pochopí. Děkuji. Nejsi vlastně. Dobro, puhnu, jo, tě. A ještě to jde. Hej, nemůžu teďka my friends ničet grenade launcher, ty vole, normálně tu pičovinu teďka v té další mapě. Co myslíš? Ne, kurva. Protože... Tam to tam zapálí, že to musí až uhořet, jakoby. What? To dřevo. Víš, jak těžký to bylo molotovem a granátomem má úplně jenom. No ale chápeš, že ono je to teďka to má ale fixnuté v tom, že tam je to zabarikádované, že tomu nedostane hajtí. Tam to neuděláš. Seriously, what the hell. Ne, tak dlouho nepřežiješ. Děkuji. I'm very happy right now to know that I will not survive. I'm gonna die as a true hero. Oh. Proč jsem nečetl, dobrý, to je špatný, to dnes si můžu říct ještě tři. Je tam boomer! Tenhle. No, tam je. Nikdy nedočteš Google jako. Jaký Google? Já jsem řekl Bibli, ty blbej jeden. Jo, já jsem to je Google. Hovado, blbý, jako Google, vole. To je kus piece of shit, right? Oboje nedočteš, to už je. A proč ne? Kde seš v Bibli, tell me. Já to nečtu, bo si byl, já to nemám tu knižku ani. Tak říkal, že ještě jsi nečetl to vše. On čte kočtovou verzi. Aha. Tak nemusím mít knížku pro to, abych ji nečetl. Dobře. Je, ale tak to, tak mám, to nefunguje, Strajku. Tak to plánuju, ty Vogop. Hej, než ty pilulky, Tome, umřeš a budeš z nich, ty Vogop, strašně healthy a budeš ještě potom, třeba tam jsou nějaké ještě ulicí prostředky, pak už byl ty vole moc easy to kill, nebyl by ne. Proč to nejsem mě, já mám ještě brokolnici s tou zápalnou. Tak mě zvedne tě a zastřelím Rabla ještě rychle. Zabije někdo toho Rabla Strajka. Teď já, hur. Rabla. A nebo ne, počkej, já si to nechám, protože mám ještě permanent, tak. Kill me! Tak mě pomož, Rabla, já teď budu se pistoli hodinu, já ho měl. To neumíš, to musíš... Neumím, a jsem na to docela hrdej, Wolfe. Popravdě. To je špatné. Jak chceš potom ty Vogo chrochtat blahem, mi řekni. Tohle hra je tak strašně boring, proč ji vůbec hrám? Že je to je hrozné, tak... Já jsem chtěl znát strajkovou reakci. Strajkové reakce jsou občas velmi zajímavé. 406 hodin na hranu. Enom, ty si píš Shit Rider, ne, to si děláš prdel. Protože nehraju versus co v téhle hře nemá co dělat. No to je tady, to je fakt no, dělá tady co má, ale jako... Vědničce, jo, ale ne, ve, ne v tomhle provedení. Ve dvojce je to jako... No, bohu se jí zahovno. Je narašovaný, ne, je tam jenom, je tam byl. Nope, nebyl, fuck you. Pokud jsi nějak dobrý lidi, tak je to za... Vovo máš právo na svůj názor, když kterým to dělali původně v mysli. Nope. Víš, že původně to mělo opravdu jenom versus. Nope. Kampaň přidali až později, protože zjistili, že to je lepší. No ne, zjistili, no protože zjistili, že versus je sračka, samozřejmě. Já neříkám, že, ano, jo, protože zjistili, že se to prostě je příjemnější, když hráš se jenom ve čtyřech spolu proti počítači, ale původně co dělali, tak... To by byla další sračka jako Zombie Master nebo tak něco. No jo, přesně. To jsou nejlepší takový ty zombie hry, kde potřebuješ 700 nábojů, abys něco ustřílel. Nech mě ještě tam. Jsi 7x pomalejší než ty zomberti a náboje nejsou nikde. Nechci někdo ti hůst? Fak! Tome, jestli ještě jednou nebudeš žádnou normální výrozumě, ale už tady chce kam zdechnout. To samo. Máš volka, ale hezký spray. Děkuji. Co to kurva bylo? Proba můžu? Nemusel bys. Neškrab na to ty pičo blbá, táhni. Moje dveře. A kurva. Táhni o těch dveří, ty smrdy jde. Já ano, otevřu, jo. Tu mám hezký začátek, jako. Že? Tak snad nic nezavní, to je nic, to není takový problém. No problém je, že jako neustále, jako to jenom běží horda, jako to je, what the fuck. Tak jí povni. Jo to furt, co to střílíš kurva mašin za raketomety na ně? Já mám pistolku, já ničím. Já taky nestřílím ničím zápalným, no. Když spíš do Shit Rider, hurdur, let's go. Ty kurva. Ty taky. Taky miluju. Jeden zombie ho nezabije, vole. Aha, tak zkusím to, no počkej. Neskusíš. To je tak strašně líný tohle. Co by tam takovýhle plot měl co dělat?
Ježiš, to musíš přeskočit, abys to pak neutekl. Jo, ano, to je... To je, proč já prostě nesnáším leftový mapy z jedničky ve dvojce, to je prostě vyfixovaný tak, že je to skoro až nehratelný. Super, jeden rýz. No, nehratelný, no. Jsi vyfixovaný tak, abys dělal to, co máš dělat, a ne, abys používal exploity. No a co kurva, exploity nejsou nádherné. No, není to, no, jasně, no. Jako není to game breaking mechanika. Chápeš, proč to udělali, nechtěli, abys jim zdrhnul do svých rům, takže... Jo, abych to prohrál zatraceně tady, úplně perfektní nápad. Tak nějaký lidi budou zůstat pozadu, nebo myslíš, že by ti to hodilo, že musíš mít všechny co dvě hři? Mohl by někdo se třeba zastavit okolo. No, to je pravda, no, tak jako že si odběhli jak si. A... No, protože Robin to nezajímá, jsou tady dva pílky. Is he kidding me, kurši? Would you like a heal up? No. Ještě nemám černobílo. OK. Jsou tady hele dva pílky a dva kanistry. Takhle budu mít brzo, to je pravda. Kreténi, máme dva pílky a dva kanistry. Tady to by mohlo jít dobře, pokud to neposereme. Would you like to be shot right now or in the horde? Tady střelím, Mofa, držu ho. Strajku. Pojď, ty jsi jedinej schopnej tady. A myslím, že teďka by se to dobře krylo tady. No, určitě, my friend, člověče. Pokud to budou přelejzat, to budou přelejzat. No tak to budou přelejzat, tak je ustřílí. Budou přelejzat všichni. No a? Já to každopádně zkusím tady, jako bys dělat. Dobře. Tak ale někdo vemte ty dva pílky. Vemte ty dva pílky. Rabličko, co když chcete zalíst tam dolů, co jsme lezli vždycky? Jo, tam vždycky umřel, Rablo, mám ještě screenshoty, ty vogo staré 3 roky, jak tam jsme mrtví vždycky. Jasný, fuck you. Můžeš střelit do nohy. Já ti věřím, ty seš dost makor na to, aby jsi něco takového skoval. Já to mám, ty vole, bez prdele. Strajku, kdo hází první pil? Volpe, přestaň mlít sračky a řekni, někdo hází pilk. Proč to mělo moc víš, jak moc skýka to mělo? What the hell? Říkám ti, řekni, někdo hází pilk, nemel o sračka. Proč jsem mrtvý? I was just shot to the arm, jako. Já jsem měl vypnutý mikrofon, co? Jo. Super. Go. Tak proč jsi tak z prdele střelil? Protože jsi mě neodpovídal. Aha. To je dobrý jenizem, jako, už víš. A co se ptal Tome, tell me? Kdo bude házet pílky jako první? Aha. No, kdyby se zeptal, řekl jsi mě to do mikrofonu, který bys měl zaprý, tak bych tě odpověděl. Házej pílku, ať ho můžeme zvednout. Ano, když mě zvedá, tak má hodit pílku. Mají referenci, Riosi. Hoří ten barel. Hodím to dolů na ten kanistr. Sundejte toho jednoho. Thank you, furdur. Díky. Já ti to dlužím. Děkuji, it's ok. Máte někdo další piuk? No. Lidi, tady moc Wolf z toho. Wolf má. Hážu, nebo ne? Ještě počkej chvílu. Dobře, kde to mám hodit hlavně? Teď házej. Kde? Nikam kam do toho můžu hodit kanister. Nice. Thank you. Jo, tady víš, abyste... Ježiš, ano. Ano. Spadnu, vole. Is he kidding me, Gunše? Ach jo. Is he kidding me, Gunše? Umřeš. Brz, motherfucker, brz. Ty vole. To nemám co říct prostě. Já už taky ne, fakt jako prostě já utíkám. Teď jsou vyhýlovaný čerstvě od Tomíka. Ano. Díky, krejte to. Hunťa. Hunťa u nás, strajku. Ale si, ale oni mají taky dole problém, you know, jako. Jako Wolf se prostě chce opíchat. Mně prostě, že je černý, on chce být ještě černější. Jako. Ty to prdele. Protože není rasista, to chce být. Seskočte někdo dolů, on chcípne. Díky. Tak ho někdo odpomněte, já tady mám žukýho. Wolfe, dělej krýmě, děkuji. Dobře. Hlavně ne granátu. No a fuck, utíkejte. To si děláš? I hate the Wolf, so much. Proč mě kurva? Charger. Proč ne? Ano, on who side you are, boom, no samozřejmě, že na stejně zombíkuje. Chce mě zabít. Jistě, my friend. Přišel, aby mě zabil akorát. Ježiši Kriste na nebesích, co jsem ti udělal dneska zlého špatného. Neptej se, jestli mám ty Wolf jako. To je pravda, jsem měl ty Wolf včera kiss, tak já jsem byl happy, dobře, no, uznávám. To je tady, this is the price I pay, samozřejmě. Tak. Jako ano, Bůh to jde, zjeví se mě Bůže, ty Vogo. Jako ty tady máš dobré úspěchy, ty Vogo, a chceš ještě něco víc, ty Vogo. This is the price you pay, prásk, bum. Tak to zposral, rabičko. I can hear a witch. No kdyby jenom hear, jako. Ona je pissed off. Díky. Víčko, kde jsi ty kurva? Před tebou, ty kurva. Kurva to piče, fix, help me. Taky vůl. Ale kurva. Oj, to je bit. Já bych se smál, kdyby toho Rabla nedetekovalo jako úplně za tím rohem. Já moc ne, hele. Jo. Jo, chápu. Já ne.
Wolf, myslím, že your turn. Hezký. Jako by mohla pohnout, to jako tam kurvíte. You don't fucking say, you son of a bitch. Pravda, you don't say. Jo. Je tady Molo. Molo, Wolfe, jsi slepej. Kde co? Jo, ano, nevidím to. Kde? Já Molo to, děkuji. Co to je? Sprite, výborně, dám si díky. Tady je Pipa. OK. Wolfe ze Spriteu by určitě šel dobře udělat Molo. Fuck you, fuck you. Do prdel. Tam by tě nestřelili. Here you go, I Obi-Wan, boom, take this, kill him. My friend, můžeš něco furt... My friend, co furt děláš, pro boha? My friend, jako... Trvalo mu to nějako dlouho, no. Není lehké kolem ní projít, když jako to... Ne, vůbec, když máš jenom plný held, já můžu sprintovat. No, tak víš, you know, jako tak to je taky tak lehké, může, když máš projít, nebo říct něco ty velkámosti, co má tady Happy Meal Days, jako, no, to je taky úplně potom u nervy. Cokoliv řekneš, mít použito proti tobě, you know? No, to se vsadí. A bude. A taky you bude. You son of a... Protože je plak, plak, kdy si chcosi, fuck you, ah, die already, I hate you, kdy si chcosi, no, ohrom. Bofe, die already. OK. No, protože to má sada, tak si se... Ah, fuck me, twice. Děkuji. Okay. Může být. Oh, kurva! Domluvil by ses na ceně, Tome. Samozřejmě, dva hety, děkuji. To jsi poměrně levná kurva, jako. Děkuji. Jsi ale nechutný, opravdu, máš dobře tak dva klíče, aby byl upřímný. To ještě furt levný na kurvu, jako. Máme firm, tak jako co ty, Vogo? Tak ani už nemáš trošku luxusu. Ani už, no, ale, přesně, ani už je levnější, ty Vogo, dneska, ani už jsou piece of shit rider, který... Aby ses víc líbil klientům. Budou okolo... Jo, must fly, no. Asset flies a jako, come to me and fall in love, no tak, ano, shoot me right in the arm. Right in the bullshit. Přímo napadne, já jsem si tady chtěl. Ne, right in the bullshit mě tady chtěl. Přímo do bíčího hovna. Ach jo. Thank you, my friend, here you go, take these pills from me as a gift. Já ti nechám, já bych ještě správně měl hilnout, ale seru na to, jako. Já taky. Tam go na ránevej, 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 i čuráku, ránevej jsem řekl. Striku dynamický kruzer. Nemám. Strik, dynamická prdel. Máš co dynamickou prdel, asi zvětšuje nebo snižuje ty vogo podle použitelnosti. Oh, motherfucker, neleste, tam je tam tank. Je tam tank, neotvíraj to ani, neotvíraj to. Dáš prdel. Tak se pojď kouknout, pojď se kouknout. Ne, nepůjdu se kouknout, nepůjdu. Pojď se kouknout. Ne, nepůjdu. Tak je healni, prosím tě, jestli někdo může. OK, máme někdo medky, nemáme. Můžete mi někdo healnout nebo dát prdel, díky. Na tři, jo, ten otýka čurá. A co Rabl? Rabl neuteče, on se to je. Já bych si dal možná pivo, ale. Dal by někdo ten shot? Dal by někdo shot, prosím? A já ti nevím, abychom možná radši snět. Můžu teda hodit? Já klikám pro tlačítkem a nemůžu. Já zapálím, jo. Máš. Ne, já zapálím, fuck you. Ty se netrefíš, you are lama. 100 milion bodů mít stanka, no tak. Nažerte se všichni 100 tisíc bodama, ano. 8 molotovů na něj. Co jsi doprdel? Říkal, že ho to, když ho střelím dvakrát pod hlavním molotovem, tak zhoří rychleji. Okay, ano, ale tady jsme to nepotřebovali. Ale jo. Shoot him right in the arm. Rabble, you don't shoot him, we will die. Co je, teďka to byla pravda? No, you don't shoot him. Pane tanku, akceptuj to inevitability of death, dělej ty zmrdek. To on akceptuje, no. No proto. Víš co, tanku, my father told me that, fuck you. Rabble? No. Umřeš. Já jsem neviděl, co říct, ale pak to najednou přišlo samo, když na tebe zkoušel ten hunter. Máš, vidíš ten zelený puk, tak ten není zelený, ten je oranžový, já ho mám přeskinovaný, you know. Abys viděl přesně. Ježiš, don't shushut, ne, on je na oranžovost, to je oficiální moc, game modu. Don't stop. Fakt, ty hajsle, kdo mě to ukradl, mám tě zabít, ty zmrde, co? Jak? Já jsem ti nic neříkal, jsem byl tady s tím smokerem skurveným, vidíš? My jako? Umřeme, Rava. You don't shoot him, millions will not die. Trolololo. Jako uncommon, common engineers win this fight, fuck. Dead, no. Takže to přece jenom jsou? Nope. Ano. Wolf si vymýšlí. True. Teď jsem jednou střelil, Wolf si vymýšlí. Nope, Wolf si furt vymýšlí. Dobře.
My friend, děkuji ti, já ti zvednu a zastřelím ti za to, protože veleze rada, děkuji. Whoopsi. To bylo těsný. Whoopsi, dicey. Tady bude ten zrovna. Tohle bude ale ještě těsnější. You don't shoot me, Williams, no to je. Co mě líbí? Oh god fucking damn it. Jsem chtěl říct, že se mě líbí, že jdu těma dveřma, když nemusí, oni nejdou. You're okay? Střelená hlava. You're okay? Huh? Thanks, I am you. Takže to je nejlepší ty vodu, tady tyhle telepopadené, tomu bych se smál člověče. Já bych ho dál umřel nejradši, byl nejlepší. Tady Hrneček, já jsem myslel, že to jsou pilule. To je špatné, měl by si sníst. Pan Hrneček byl úžasný, pamatuj si, kde jsme to vzali. Rabličko, kdy nesníš ty pilule, tak tady hrny tam, že? Bylo to v TFR. Ne, a byla to survival mapa, taková, kde byl ten obrovský Hrneček. Jo a jo, vlastně. I got a piece of shit over. A strávili jsme na ní asi 3 hodiny z nějakého důvodu. Protože tam byl pan Hrneček. Děkuji, teď mě rozchránil prděl. Je tady Fed. Jsem... Kde je tle? U mě. Tle. On černo, jo, ale nikdo nemá. Umřeš. Nikdo nemá, Mirable, umřeš, bohužel. Umřeš. A kdo aktivuje to auto, tak bude mrtvým už. Don't you do anything stupid. Don't you do anything... Ne, to bylo don't do anything stupid. Don't do anything stupidly. Don't fuck anything. Oh, fuck. Umřeš. Don't do anything, fuck this. Pravda, dřív nebo později si můžeš. To je pravda. Memento more. Accepting the inevitability of death. Memento more. Memento piece of shit. Já jsem našel metky da hovna. Jak dlouho se my čtyři idioti známe? 4 roky. Dlouho. Ne, 3. 2009 máme komenty, máme komenty. Já Strajka znám, se Strajkem se známe až od Left 4 Dead 2 dema. Takže se Strajkem, no my... Tři jsme jinak asi byli asi rok spolu, co? Já Wolfa znám ještě dřív, než jsme začali hrát spolu. Já myslím, když jsme takhle, ne, já myslím, když jsme začali Rabličku, hrát. Já jsem tě seznamoval s Tomíkem, takže Tomík byl první tady. No jasně, no jasně, ale my dva jsme se přeci přes nějakou tu fansite portál. No ale my jsme se předtím znali ze Stalker site portál. No takže... my jako s Wolfem se známe hodně dlouho. Jo takhle, aha. Ty vole, jako... Ty vole, to si děláš what the fuck. Co to bylo, možná to někdo popsat teďka lidi. To byla ta nejděsivější věc na světě. Fuck. Tak chápeš, já jsem tam běhal. Začnu střelit po boomerovi, jo. Z toho boomera vyskočí charger, učíká na mě, já jsem aktivoval výšku. Já bych ještě vystříklil. Otoč, mi to ještě posereme. Rable, potřebuji pomoc. Down. Rable, třetí, vezmi si ten shot. Já taky, Rable. Vezmi si ten shot, Rable, pro lásku boží, udělej to. Vezmi si ten shot, prosím tě, dělej. To bylo tak retardované. Píče, to fajn, to máš tam natočené, to bylo fakt retardované. Co nemáš? Tak leko. Ale tak leko. Ty vole, nemrdej tam okolo. Je tam pipa, tak bys si mohl vzít, no. Nemůžeš, nemáš právo, dětku stará ti. No jasně, dětku stará, tel mě baudis. To bylo tak retardované, toto píče, fakt z boomera se vypotalý charger, ještě jsem to tam aktivoval výčku, vole, a pak jsem se otočil a zastřelil jsem, to má reflexi. Mě sundejte, já nemám vůbec nic, mám černobílo. To mě dělej. Já tady budem tak pustat a nebudu nic dělat, jo? Ježišu Kriste. Zní dobře. Nice. No, to bylo dobře. Francis! Ano, střelit těma Francis, to bylo na důraj. To se mi vždycky líbí, zastřelit těma Alois, I'm gonna miss you, so much. Jako kdyby tam byl nějaký tam, že ho můžeš ještě pochcet, tak v tom Dino DJ. Přidali vůbec do Dino DJ nějaký další zbraně potom? Jo, jsou tam teďka body. Něco tam dávali. Podporu botu, je to dobré, fakt, zahrajte si to někdy, nebude vás to vůbec bavit. No právě. Ale i to mě to bavilo. A nějaký je. Další zbraně, já myslím, kromě těch dvou, co tam byly, od začátku tam jsou? Jo, jsou nové unlocky, vždycky, máš tam zbraně jak TF, jakože unlocky. Jo, já vím, ale byly tam asi dvě, byla tam puška, byl tam ten Grease Gun, jsou tam další. Jo, to je všecko. No, vole. Ne, ale byl teďka kisika, já nevím, je to furt updateované, stojí to za těch 30 euro, kolik tam kolik to stojí. No to určitě, ty. Je tady posraný Motosaurus. Je tady Fed. Strajku? No. Víš, že Left 4 Dead je taky Motosaurus? Ano, on je tak retardovaný Motiku. Dino DJ. Víš, že vzhledem k tomu, jak funguje Source, tak je cokoliv na Source, mod na Source. Já doufám, že do Battlefieldu furt přidají ty dinosaury, když Strike by to nenáviděl, absolutně.
Já nevím, otázka, jak by to bylo zpracovaný, to se ještě neví, takže... Jak Dino D-Day, pro boha, úplně normální Dino D-Day. No, akorát, že by toho nemusel sakovat tolik kopu. Tak pro boha, Battlefield 3 grafika, lidi tam budou kamovat. Jo, Strajku, to víš, jak byly ty screenshoty s tím barevným Battlefieldem, jak vyplý ten jejich filtr? No. Viděl jsi to? Ne. No, ne. Prostě no. Battlefield je celý modrý, protože DICE přistou přehnalo filtr, no, tak v dalším patchi si budeš moc oficiálně ten filtr vypnout a budeš moc mít Battlefield barevný. What? Jakože bude víc než jenom šedej a hnědej. Jo, yep, bude to oficiálně wow. Podporovaný. To ta hra dokonce dokáže vyrendrovat. Najdi si color correction fix a ta hra je barevná jak nic jiného na světě. No pere, prostě ne, to je jakási taká do modra sračku jedině. Je, no a to bude právě vypnout v dalším updateu. After match, jo. Já nevím, jestli v After matchi nebo jestli něco předtím. Třeba und game. Und game, no. Und game. Hele, je spíš pravděpodobnější, že další update bude Aftermath než und game. Ale und game bude potom, ne? Ale já doufám, že v ní budou dinosauři. Cože bude? Že doufám, že v ní budou dinosauři. Já bych se jí nedivil. Jo, však proto to bude endgame, protože dojdeš vlastně ty zachráníš Aftermath v pozici měsíce a potom tam drží nějakou antarktickou základnu, tam budou zamražený dinosauři. A ty řekneš, že já mám rož a zmrzlinu rád, to je perfektní zmrzlina, bude z toho dinosaura zežerit. Mluvíte furt o Battlefieldu? Jo, projdu se. Víš co, Volt má takový jako random, že úplně si jede z cesty a mluví o sračkách, jestli si nevšiml tady za těch 20 let, co se to znám. To jsem si všiml, ale jako, co dělají dinosauři a všechno to, co mlá Wolf v Battlefieldu? Že chceme dinosaury do Battlefieldu. Rabličko, pochop to, prostě Kalev, když má hordu. Je tady Molo, je tady Molo. No tak Battlefield Rukar se oficiálně píše dělat popotiny s dinosaurama. Aha. Molo. Všech to je jediné, to máš jedu. Molo. Ale Molo. Píči. Molo. Žež jděte pro to Molo někdo už. Kde je Molo, to však někdo tady u mě. Jo, já jediný mám Molotov, to asi, aha. Je že Molotov, no. Já jsem našel Molotov, člověče. No, you don't say. No, tak jdem. Activate the charge, doktor. On aktivoval charge, doktor. Pojďme to rychle dělat glitch tady, pojďme. Ono ti to už nepustí v té dvojkové verzi. To je kurva retardovaná ver... No ano. No. To mě fakt pomohlo tady to blokování, no. Infinity Award, jako what the fuck. Ten boomer byl úžasný. A pomohl nám starý kamenu. Danke, danke. Jožušku ty. To si děláš prdele na plenu. A do prdele. Doufal, že mě bude krejt někdo. Danke, go. Já jsem doufal, to ani ze srandy, ani ze srandy. Hele, ty jsi ten, co ležel na zemi a měl střílet. Já jsem střílet. Jsem tě zvedal. Já jsem střílet, rabličko, pak jsem střílet. No tak krejte Wolfa, krejte Wolfa. Já potřebuji zvednout! Já se můžu lidi, já nezvládám, jako všechno pokryt. Co kdyby se třeba střílel, nebo tak něco? Kryju tě, no, ale dej si ty pilulky tam, prosím tě. No, tak já to nedávám. Já taky ne, asi, já to nevadí. Ostatním přežijte. Ok, všichni kryjte rabla, pokud můžete. Nikdo nekryje rabla. Všetci, já už nemůžu kryt, já už jsem dokryl. Bela, kryjte to. You don't shoot him, Mordor will die. Thanks, ale I'm gonna die, probably. Strajku, umřel se. Děkuji, řekni mě to, co nevím. Taky Wolf vždycky, když se zvedá, tak už drží to Ečko, aby mohl tomu tři. Přesně, jako. Statistiky, no. Trenery do teamwork vůbec, ne. No, you don't shot monitory a miliony umřou, vidíš to, teďka nestřelují. Já střelím monitory od té doby, co jsem hrál první fear. Proč tam jsou fifírové monitory? Protože tam ti to FPSka sežralo z 200 na 2. Aha, good. Protože programátoři byli idioti. Fifír byla největší sračka, hnusná vylekávací piča, jsem byl posraný jak za učíma. Zahraj se mnížu. No, to jsem hrál piča, posral jsem si, když jsem otevřel dvě dveře, jako. Amnížu. Já se já ti říkám, já jsem otevřel dvě dveře a byl jsem posraný, takže jsem to radši vypl, ty vole, fakt. To je hnusná hra, prase. Ofe snad nejseš hrabl. No jsem ty vogo, no, protože je to já... Mně stačí ty vogu, když mám ty vogu v noci ty vogu najít. Po chvilce ani ne, dá se na to zvyknout rozhodně. Já jsem byl ve 4 a pak jsem to vzdal taky, protože to bylo mě way too much. Co pak? Jej. Myslím, že to smoukra strašně, to je hláška, to je jeho jej. No, to je jeho hláška. Ten smoukr má dobrou hlášku, rable. Jej. Když jsem byl na té imatrikulaci, tak tam nějaký dva slovenský dementi řvali, co to říkali. Mluvili tam o portálu, že
cituji, úplně nejlepší hláška je, když Klados dělá neotočil jsem se, nezabil jsem je, ale chtěl jsem, hodně jsem to chtěl. Jsou takový kurvy. Jo, to jsou takový strašný kurvy. Jdeme to, ne? Dobrá hláška. Jdeme. Kurva. Co nám nebývá? You don't shoot me, Hurdur will die, fuck that shit. Ty vole. Někdo die mu, to jo. Hezký. I don't think oh. So. Is he kidding me, Gunša, seriously? Jsou tady workři, ale to ani užu. To jsme si všimli už dvě mapy spát. Já až teď, vidíš? To unusual, chápeš, ne uncommon, ale unusual. Víc, no to unusual. Dal bych si Pepsi, ale proč ho nemám rád, tak bych si ho nedal. Ha, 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 to jsem vás vždycky teď domrdal úplně, co jste. Mě by občas zajímalo, jak tenhle člověk v dnešním světě přežije. Nevím. Já taky ne, protože Pepsi Cola je velká tlustá kola, chápete to všichni? You don't understand the inevitability of these of shit, you know? Love, understand the concept of love. No, you can't understand it, because I created me. Jo, jo, kredit sebe, jako bych chtěl ano, tě, jako. Rodiče řekli jako ne, tady mohu se sami tvořit. A pak si zahraje Jet Set Future. I'm in trouble. Tome, že bys mi třeba pomohla, nebyl tam za dva kdy bylo. Já jsem šel pro Wolfa, retardy. Jo. Počkej, bot, I'm alive, fuck me. OK, thanks. No, on tam tradí. Tam tradí a... No jistě, my friend. Tradí for sex. Jdi do prdele, na Facebooku. Zase jsme odhalili ho další tajemství, jako to je ano, špatný. Ano, Sirius, jako nečo. Jako kdyby to někdy bylo tajemství. No, it's all it was. Trading tady 3 skrab metaly za 3 čísla. It's good deal for ty you. Ty svině, ať to byl kdokoliv. Don't you die on me. Který hovado? Já nevím, někdo nějaký imbecil to tam podpálil. Já schodí za náma, no. No, debile. Hlavně, když jsme na ní všichni byli, no. To si podpálil hezky za náma. God damn. God fuck. Podle mě seri, jak jsem zvyklý z Borderlands, protože to je poslední. Protože jsem to hrál přeš na sedmi. Rable, rable, neumři! Jo, pracuje se na tom. Jeden, wow. Jde, popadá po. Sundáš to. Musíš to Ečko mačkat rychle, co dobro. Ano. To stačí držet, jako jo. Ne, musíš to mačkat rychle. Zkus to pak, to bude vyvod mnohem rychle. Tak to ses říkal. A do prdele! Hoď to molo, Rable! Wow. You're dead. Ale hovno, to zvládne. Strajku, ty říkal, že stačí Andra. Držet, já jsem to celý 400... A, kurva. Mother! Já jsem to celý 400 hodin mačkal rychle. Tak dobře zvěděl. Měl říct dřív. Je tam strike živý, tak lidi, jestli byste na tom je, to je hardcore trošičku, no. Už se zhořeli, to je dobré, můžeš pro mě, jestli jsi interesný. Za to tebou nevím. To je ze všech stran, od... To no. Nevím, no. Hej, nevím, nejsem si jistý, ale asi ne. Jsme tam všetci, ty pičo, ale oběje ze všech stran. Já jsem naběhnul do ohně. Tam je problém ta horda nekonečná, jako. To je fakt, jo, to je nekonečné, že to, no tak vír, fakt. Aha. Ale jo, dobře se bráně docela dlouho, uznávám. To prostě pokud neprojdeme na poprvé, tak máme smůlu, jako. True. Jdeme. OK. Kdo tam dýchá do toho mikrofonu? Já nevím. Já taky přestaňte neprávě. Dýchat, kurva. Jo, přestaňte dýchat, hovada. Neumíte se chovat. Co? Uf, mi právě někdo vysakoval. No to já jsem nebyl právě, kdo se tak retardovaně smál. Seriously. To mě zvíklo, to je Moskomor. Moskomor, hur. Jo, a vy mě říkáte, že nehrabě lidi, dobře. Možná hrabě lidi. Mě nikdo ničeho nehrabě, jo, právě. Štěl. Ne, kozí, my friend. Jsou nejlepší, právě. Kombinaci s pevným zadkem, Jo. That makes me explode. Kombinace s čím, my friend? S velkým zadkem, to je better. Sorry. A jenom jsem správně slyšel, víš? Aha, okej. Okay. Nevím, co slyšel ty pro boha, ale dobře.
don't you ask me. Ask prostě, you have to accept the inevitability of big ass, jako to je jednoduché. The inevitability, my friend, of the big ass. My friend told me that. Do prdele. Rable, are you fucking kidding me? You won't die, I will die with you. Don't worry. Tak já ti Rable hodím ruku, jestli chceš teda, když to tak moc pomůže. Is he kidding me, Gunše? Rable, braň se. Já se ti vole, ty... Au, jsem dead. Neumírat, no tak. Don't you die on me. Dostaneš tohle tu dalším kolotartu, tak. Spí, ticho. Nemám přestal fakt dýchat, jak mu řekl Tomík a teďka tady chudák budu. Vy jste fakt blbý, opravdu jako. To jste pokazili lidi, jako. Teďka je ten prstenek úplně k hovnu. Co mu řekneš do accounta, aby si se mohl vzít zpátky? Je tradeable. Jsi blbý nebo co? To bylo funny. No, ohromné, tak kdybych asi... Mě zajímalo, za kolik by šly otevřený prstínky. Earbuddy a půl toho demyslím. To se dá tady jednou, takže ty to vlastně chytneš jako ten... To ještě, prdele. Ale nesmíš mě ubít. Ty vole, no tak... Svěko, to... budeš to muset zachránit. Nezachráním nic, charger. Hezky. To jde tady jedin tak, že ty to koupíš, dáš to do grapu a nikomu to jenom tady jedneš. To se nám stalo s trackem, já jsem u toho dal aktivně, jako že velice slavnostně a poslal jsem to na úplně špatný akont. Tak jako, bolfa, kdy to dojde ten, říkám, že už jsem klikral, jsem ostatník a říkám, že mě nic nedošlo a říkám, to si dělám prdel, ne? Jako mě tak, že teďka odešlo jako 100 dolarů někam pojď do píče nebo co? A z tracka to na špatný akont, tak mě to potom tradenul zpátky, jako. Pak jsem mu to poslal za špatný, jako tak. Rašujeme všichni čtyři? Jo, rašujeme. Let's play rush. Já chci prostě skočit tady dolů a urychlit si to. Ten pár by ti určitě nezahal. Serious, this game is ten out. Já, tank. Řekl, že tank. Už jsme dorašovali. Tome, já chci taky občas prostě skočit a urychlit to. No taky občas prostě chodí říct Rablovi, ah fuck you, I will fuck you anyway, boom dead. Ano, close my doors, close my eyes, fuck me twice, to prdele už. No já. Okay. Vy jste svině. To? Jako řekni si Tomovi. Koupně samo. Ne. Já mu zavřu, třeba ho to zastaví. Vy jste se na tom určitě domluvili. Na tom Skypeu, co máte otevřený vedle mě. Jo, bastardi. Tady nemůžu slyšet. No. Přesně bastardi. Tak to funguje. Jo. God is not dead, fuck you all to hell. Thanks. Thanks, I owe you a big dick, okay, fuck me, hur hur. Karma! Kurva, ne karma, ale kurva. We should go. You don't say, ne, we should stay here and die. Měli jsme tady sedět a říct o kakanám star. Přesně. Řekl jsem opa čurák star, tak vybuchni už ty hajzle. Puste to někdo. Aha. Two black fordies, get up. Two black fordies. Kde je to? Jo, nevidím, špatný, já neviditelný model, to mám pořád, on je sere strašně. Mě to odsaď nepustí, já jsem už takový tady. Nech čísn. Ano, podpal mě tady tu cestu, no, super. Proč? My friend fall back, that isn't fucking order. I said fall back, you idiot. Děkuju. Já jsem tě střel několikrát opakovaně do hlavy. Uvědomuji si, že furt ještě jsme na advance. My friend, look at this. Já jsem to neměl v plánu. Není my friend, come here. My friend, podívej, chce tady toto? To je oyster. Blue oyster. Ježiši Kriste. To je ten oyster, my friend, tak oyster is nice, jako podle tebe, jo? Oyster tastes great, no. Ano. It's no, nice oyster and oyster tastes nice. No, já myslím, že počkáme na ty dva. Jo, perfektní, ne? My friend, you know where fucked, jako complete. Nejsme, mě tady má smoker, no, co, okay? Killed it, absolutely killed it. Sorry. My friend, you don't have to die, you know? No, witch! Yeah. Ty kurvo blba. Tady ta horda na konci mě vždycky pohne. Opolní. Dobrý je v tom make it together. Walk together, dojče. Dobrý, já už tam se můžu umřít. Dobře, umři. Can you hear me? Můžu mě kryt, nebo můžu tady čurákova tak idiota tradovat? Ale netraduju, já jsem se dal shiftovat, díval jsem se na Atlas. No jasný. Měl jsem správné lokaci tady, bočku. No jasně. You have to trust me.
No, já ti nevěřím ani hovno. To je dobře, Martin. Kdyby se teďka v tom safe room spawnuli, já bych se tak smál. Určitě to byli hordu nebo ještě ne? Ta už je dávno aktivovaná, vole, běž. Klidně mě zabij. To je bitter, ty bogo, nesmíš zabít rabičku. To by nás vždycky volelo v kokus toho potom. No já nevím teda jak tebe, no ale mě ne. A proč ne, jako ty bys neměl z toho fakt, okay, au, díky. Au, šku, au, jau, dead. Tak už teď tě zastřelím. Už to bolí skoku, vidím. Ano, děkuji, pozvracejně, my friend, jako to fakt nemusel. To byl bík, to bylo bullshit, jo. To miluju, jak je to zabije tím malým kukáskem. Ještě, ty vole, neprůstřelné dveře, proč jsou průstřelné, jo, no. No. Sreku, mohl bys umřít? I'm a dead man. Ne, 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 já nechci umřít, ne! Sacrifice for the victory, ne! Kurva! Se jako napíš do konzole, kjo, ať to máme rychlejší skoku. Jako napíš do konzole, ať vejdi z čurác, aby jako, aby buch. Nebo to nefunguje, já už si nepamatuju. Wow. Ne, vlev to by nikdy kdo nefungoval. Aha. I'm a fat man. To si nedou uměl přestat mluvit, nebo? Ne, já jsem teď to velký listy funguje. Zkuste si napsat písmenko nějaké, tak si napsal písmenko, no. Francis, ready guys? XDLCZ Gate Pick, to si. Rable, ale low like a boss. Ano. Z tracku neumíráš dost rychle. To je retardy. Tudu, tu. I v jednice se to jmenovalo runway finale. Ano. Všichni lžete bastardi. To najdi. No. Já jenom nebudu věřit. Tak se napíš, podívej na leftboard v Wikipedii, tam je to musí být pravdivé. No, tam to byla pravda, no, samozřejmě. Samozřejmě, když to píšou oficiální zdroje, neoficiální, tak je to super. To je tak, když má někdo průjem, no. Ano, řekl bych. No, Fer, ty máš často průjem zuby. Moskový. Ani to uhlíží očišné, proti tomu nepomáhá, člověče. Ty se ročky tak jenom ty v tévku. Ber to tak aspoň musí vyčítat ty prdel, teda jazyk, ty kolem. Ufe, chytej! Krste. Co mám chytat? To letadlo. Ok, letadlo, brrrr, já jsem letadlo málo. Krste, proč já občas? Protože jsi se nevzal medky, you know, I'm the idiot. No, on teď snafinuje. Nic nového pod měsícem, no. Někdo tam rašuje. Strike, no, snaží se vyhrát druh, proč to myslíš, že dostane promo itemy, potom to je. Jo, dobře, tak, tak kompanie vrám si kup sám teda, jako. A já se jdu na to, mají finance koupat, nebudu, to je moc drahé na mě, to si nemůžu dovolit, bohužel. Ty vole, já nám zbraně, on tady pouští, tak pumpy. Tady je tolik zbraní, že bys tomu ani nemohl uvěřit. Možná, proč se nevyhýluješ? Cože, co, já se nehýluju. Já jsem moc černý na to. Help. Ale Barney, prosím tě, nevyhýlej tady, jo, nedělej píčoviny, nedělej žitky. Řekl Barney, jsi nemocnej. Já si, jak se mu říká normálně. Já on vzpomíná na 3 roky zpátky. Jo, přesně. 3 years ago, I met pain in the ass, and it was epic. Tak, ne, to bylo v Maspinu, víš, že 3 years ago. Já mám fakt screenshot ještě od počátku až do konce, to bylo krásné. No, tak všechny smaž. No to určitě, to jsem udělal jedenkrát na malé, jsem se zastřelil. Jenom ano, ano. Smoker. My friend, security dick smoker, co s tím uděláš? Neříkej, já jsem si vůbec neměl tu šanci všimnout, to mě tahá jako. Jo, tahá. Já tě potáhám tady za sniper elite, počkej, pojď sem, pojď. Wow. Tě tam ho trošku opovnil. Don't shoot me again. Jsi černý, to jsi. You deserve it, jako. You don't shoot him, Rable, umřeš. Tohle jednou čutím, můžeš. Rovna jednou čutím, nebo umřeš. Ty jsi teďka zabil skar na zádech, dobrý, no. A teď se jen zabil se jen skar na zádech, ano. Good idea, come on. Záda, help. Záda, pátř, letadla, jadadadadadada. To je. Au.
Rasista. Strajku, za tebou je Povner. Kill me, bite. No, děkuji. Rabličko, bu. Vaka, vaka, bu. Se mu říká, že nepíče poděkat, že jsem vyžiloval toho kokota obětavě. Ten šulí na ně neřekl fakt, vole. Jsem neřekl ten tak, já uznávám to, já jsem nějak nestih ve všem tom zabíjení, co jsem musel dělat. Já bych mohl začít hrát s třetí osoby, ono vidíš mnohem víc totiž. My friend, bu. Bu. Ok, no problém, bu, jako. You don't kiss me, millions will die. Tak mi neumřeli, no to je špatné. Kiss me. Later. Roble, někdo? My friend shoot him. Fuck. Fuck. You don't shoot him, jako všichni umřem, no. Zlavuji humor, mimochodem. Já jsem další, no. Pořadí, jako. I don't see anything. Já taky ne, co máš toho? Vidíme velké černé hovno, co mě střílí. Co je? Jo. Sorry. Jsi takový rasista skurvený, vole. Jor big Nazi, no. Byl to první tank nebo druhý? První. Ty nevíš, kdo se dostane, nebo co? Dostane, že se tady nebo zvolčení dostat, ty vole. Don't shoot it me, it's black fucking asshole. It's me. Would you kindly heal my ass? No. Fuck you then. No, fuck you, už mě střílí, vole. Musím brát. Já jsem myslel, že jsi zumber. Černý, hnusný, škaredý, chápu. Tak něco. You don't heal me, I will die. No to pokračuje kam, jako my se srete, to mě zajímalo. A jsem do prděláku, a proč nám žádný healthy, víš, tady na umírám, no děkuji, ano, střel mě do země. Střel mě do země tady. You don't shoot me, jako I will die, děkuji. Právno se tě snažili opovnovat. Jo, quit faking hacking. My friends, if we show SP2. Než si piča, ale řekl jsem si piča ve spitu, ne že si piča asi ve spitu, ale řekl jsem, že si piča ve spitu. Řekl jsem, že si piča ve spitu, ale víš, jako, děkuju za tvoje ratingy a... Dobře, tak si piča ve spiku, no dobré, jednoduché. Dobře, Daniel, chtěl to jako a... S comes tomorrow, I'll find you. Jaký S come what tomorrow, jaký come zítra, budeš nemá co hod. I'm more fucked up than you think, jako nevím. Tomorrow scum today. Ano. Scum tomorrow, I'll find you. What? Kill you and everyone. No, I'm dead, jako děkuji. Už oni jsem nemusel, jsi good for you then. Is he one 30 standing by... Tahám něko... Děkuji. Už mě dotahal, kurva. To tam musíš jenom sedět a čumět. Když střílím jako cripple, pane bože. Nestříliš dostatečně. Děkuji, rokovnice, ano, chápete, letadla ve prdele, já ne. I'm dead, man. Už tu survive this, rabličko, or they're dead. Plak, plak. Tak to nefunguje, strajko. Přibujeme tunka. I'm gonna die, yuppie, hurá. I'm so happy, reba. Get ready with the with machine gun. Levo. Tak, levo, jo. Mám ho pohnout. Zvedněte ho, jestli můžete, prosím. Jo, volte. Dobře. Nabídnu. We're so fucked. Oh, fuck. Díky. Hezký. What? Just fucking had out. Fuck. What? What happened? Mohle, pojď se připravit. No já jsem nachystaný, ale já chci. Tak ho čipu, až budeš moc. Tak vytáhni ho. Přesně, vytáhni ho. Dobře. Napravo, házej. A hodím na levo. No. Nehytne nějaký spízov krabu. To jsem zakopnul. Prce. No, zakopnul. To je prostě na skryčitelné, já nastupuji už celý černý. Celý černobílo. Co? Ty jsi měl taky černobílo. No jo, ale tebe nestřihl nějaký domík třeba do cichtu. Ty jsi zakopnul, Wolfe, a tebe nikdo nestřihl. Ty jsi zakopnul Wolfovi kulky. Vole. No, tak o ty jste bych zakopnul, tak to by byl velký bruser. To by bylo víc toho, to je pravda. Já si už takhle, že bych zakopnul, tak by na to ještě spadl.
protože ho nezakopl, to musel být na zemi. Jo, to bych to možná poznal, kdyby u něj spadl, tak by na něj chudák spadl, no. To je pravda. Ale refany. Number of times retarded, samozřejmě. Ty vole, to bych se měl změnit. Vyšlo najít. Pamatuješ, jak jsi chtěl to Friends of Mine do toho? Místo téhle hudby a dal jsem ti tam Rickroll? Když jsi do prdlu, jste nepamatuje ty Vogo tady, ven voják s balíčkem, jak tady byl ty Vogo a podobné sračky, co? Ty Vogo, Chargeru zabít to hovno, to bylo kolik, co to bylo, usmrceno Chargeru. Balíčku to... Jo, ano, a padlých v lese, nebo jak se to jmenovalo, ne? Co znamenalo padlých v lese, prosím? Já nevím, vole, já fakt nevím, co to bylo. Já jsem měl vojáky s balíčkem, tady vojáky piča, nevím, s čím to bylo, vole, spítli, že? To bylo šílené. Yeah, 36% máme akurát, to nesedí, jak už jen 120% přesnosti dohromady. Protože je to pro každýho... Skipněte to rychle lidi, nebo to jo. Nesečnosti ponovu. A co jsme dneska?